Vidíš, jakže vlku ty mě sníš? Už jsem říkal, že tě sním, nelži, ani nemáš čím. Stali pak mé zuby znáš, ukaž, kde je máš. Tesáky hned vycenil, dědeček však nelenil. Dal mu ruku do křtánu, hotov s ním byl hned. Druhou vlka za ocas, popad zas v jeden ráz. Na ruby ho obrátil, chudák ten měl dost. Tvůj dědeček ten ale strašnou sílu měl a běží tam hned, kdo by tomu věřit chtěl. Třeba je to k nevíře. Snad ten vlk hluchý byl. Co to bylo za zvíře? Chudák všudy byl. Za těch časů prastarých, kdo to ví, kdo to zná, žila víla čarovná, svět byl samý smích. Tu vílu bych ráda potkala, tu vílu bych ráda poznala. Vám, co mi sám můj dědoušek řek. Opravdu? Děda jako malý kluk, zdravý byl jako suk, ke všem lidem hodný byl, nikdy nic neskazil. Uměl psát, počítat, legraci měl tuze rád, vždycky slušně pozdravil, všem se líbil moc. Potom v jeden krásný den splnil se mu dávný sen, potkal vílu milou, krásnou, roztomilou a ta víla co dobrá, slyšte, co mu pravila. Vem si můj raneček, ať sílu máš. Dobře, dobře. Tvůj dědoušek divil se, nevěděl, co říct. Já o tomhle ránečku neslyšel jsem nic. Mlčty. To boháka nevěří, radost nepoznám. Tak smáram do vlůka. Co dělal vlk všudy byl? Hloupý vlk všudy byl, rozběhl se tak, jak byl,
na ruby frak. Co chtěl, to měl a tak mohl být. Oh, kdo ví, křikem porušil nočníky právě? Bylo to zde snad zní, i v hlavě. Já důsledný pořádek všude chci míti. A zakročím tvrdě, když někoho chytím. Oh! Co je to tady? Zpátky! A do postele! Šup! Hned na kutě! Proč takovou hodinu nespíte ještě? Tak co, tak co, tak co? A ráda bych věděla, kdo to tu vřeštěl. Tak co, tak co, tak co? A ráda bych slyšela, na co se čeká. Tak co, tak co, tak co? Proč tahle ta dívenka tolik se leká? Tak co, tak co, tak co? Okamžitě, okamžitě všichni spát. Bude se nám teď dát. Proč takhle mi na večer ty děti strašíš? Tak co, tak co, tak co? A ráda bych věděla, proč tady prášíš. Tak co, tak co, tak co? Jen nedoufej svaran do trestu, že ujdeš. To ne, to ne, to ne. A pamatuj zítra hned z domu, že půjdeš. To ne, to ne. Okamžitě, okamžitě všichni spát. Smarandu každý z nás má moc zítra, že nic se neslaví. Já doufám, že trest můj tě trochu napraví. Já slíbuju, věřte, že napravím se hned. Už jednou jsem řekla, tak já je chci mít teď. Zahradník předá rovnou novinu, že prý budem dneska mít hostinu. Upečeme dárček, sladionký dortíček. Ten s cukrovou polevou, žádné pečení.
to slaví? Malá Veronika. Na mě s tím nechoď, to je tvoje politika. Nikoho nemá. Chudák. Paličáku. Proč mi to říkáš? Kde pak? Co pak? Kde pak? Já když jsem byl malý kluk, no jo, jako puk, jak živ jsem nic neslavil a je mi to fuk. Kde pak tyhle pochoutky, dordíčky a pokroutky, to co mají oni dnes? Tlí si jako pes. A teď pravdu mám, slyšíš, co ti říkám? Já od rána, věř mi to, nedoslýchám, nepeču nic. No tak, vybarvil ses, dárky nedáš? Nedám, nedám a nedám. Tak mi podej vajíčko. Cože chceš? Vajíčko. Jen je dobře, ušlehej. Nerad zlatíčko. U maminky, když jsem byl, rád jsem vždy poradil. Do všeho jsem strkal nos. Ach, ta měla zlost. Vanilku tam ještě dej, aby to vonělo. Tohle já přece dobře vím, já si poradím. Co řeknu jednou po druhé, platí to, anebo ne. Teď jsem hrozně zvědavý, jak to dopadne. Buď dlouho zdráva, buď dlouho zdráva. Já přeju zdraví, jen veselá vždy buď, ať vše se ti daří, jen nás neopust. Já vím, Veroniko, přání mé, už znám, tak teď hodně foukni, já vím, že sílu máš. Radši jsem fouknul jen, nemohl jsem to vydržet. Nečekej, nečekej, chceme taky kus. Buď dlouho zdráva, buď dlouho zdráva. Fu, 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 fu. Veroniko, snad můj dárek potěší tě. Opatruj ho, milé dítě, zachovej si skromnost svou. Dá ti mnohé poučení, dá ti radu, všechno změní. Potěší tě, rozesměje, raneček ten kouzelný. Všude rozdává smích, si víc můžem přát, i za časů zlých ji bude mít rád. Jednu podmínku však, dítě mé, chci ti dát, že musíš vždy poslušná být. Ať tě chrání, milé dítě, ať tě světem vyprovází. Patří tobě, Veroniko, jen ho dobře opatruj. Dítě mé, měj na paměti, jakou jsem ti dala radu. Žádnou vádu, všechno v dobrém, nejen v tento slavný den. Ať tě chrání, milé dítě, ať tě světem vyprovází, patří tobě, Veroniko, raneček můj kouzelný, dítě mé to v
paměti měj, jakou jsem ti dala radu, žádnou vádu, všechno v dobrém, Veroniko, pamatuj. Kdo to reptá? Proč pak se mě nikdo neptá? Vám to, děti, vyhovuje, když nevíte, co jsem zač? Chcete vědět, kdo jsem vlastně? Mohu splnit vaše přání. To nemáte ani zdání, jaký jsem já kouzelník. Sice občas skotačím rád, jako vy moc rád si hraju. Raneček jsem plný záhad, mohu vám to dokázat. Stačí jen chvilinku víčka mít zavřená a hned děti ví, co jsem znamená. Každý sen, který se mysli tvé ukrývá, já každý ten sen vyplním. Po čem toužíš? Už se stalo, to by bylo ovšem málo. Rád bych ještě děti věděl, kdy pak sníte tenhle dor. Milá, těší mě, že ode dneška patřím navždy tobě jen. Klidná buď, s tím pochybnosti, rychle odehnat chci z čela. Veroniko, děš mi zcela, splním každé přání tvé. Já bych si přála Raničku a už bylo jaro. Co je šeptem, to je čertem. Co jsi říkala, Veronika? Já jsem tě potom zasloní, tady hraju svou hlavu, jsem děti horná.
scénu do pořádku dám. Než se špenát uvaří, snad se mi též podaří zaskákat si s dětmi ještě panáka. Hleď si plotný hraní, ať tě neláká. Jaro k nám, zase nebe modré je. Luka samý květ se zas na mě usměje. Ve světové konkurenci nemám suka přehrci, to je dobře známý fakt. Co nemáš tak? Mně se zdá, že byl bys prýma basista. Hlavu rovně. No Jaro k nám tak se létat naučí. Na nového potíka si dnes vypůjčí. Koupíme si kožíšek, který přeje páno. Co pak se ty kapničky? No střepíčky. Pěkně se mi bude v nich teď tancovat. Hudba je můj koníček, hudba je můj živel. Tak mi něco zaspívej, be, be, be. Druhou zapu taky znáš, be, be, a. Přišlo jaro zdaleka, všechno zavoní. Petr klíče rozkvetou, zvonky zazvoní. Mladým patří celý svět, radujte se děti. Vy jste první, komu slunce zasvítí. Čem touží, letat jako pták bych chtěla, širou dál jen tam jen výš. Jako křídly vlaštovčími, vznést se k mrákům v modré výši. Jako ptáci protnout nebe, lehonká jak vločka být. Stále výš, odkud svět uvidíš, vše na dlani mít a k slunci jak šít zaletět, zaletět. Vidět, že pomůžeš mi, ochranečku můj kouzelný. To se jí nepovede. Thank you.
na chvíli. Ani mě nenapadne. Já ti taky líta. Nedám. Moc tě prosím, buď tak hodná, půjč mi ho na chvíli. Veroniko, Veroniko, zklamala s mne má rozmilá dívko. Já si myslel, že jsi jiná, a teď ti musím navždy bohem dát. Prosím. Všechno odpouštím rád, teď tě opustím však, jen sama si žij a hned poznáš svět. Uvidíš, jaký je samota hořký lék, a nepřivoláš, neuspět. To mi víla nařídila, proto já teď plním její přání. Snad mi ještě někdy spatříš, snad si mne zas vysloužíš. Kdo si stíská v černém lese, kdo tak smutně naříká a věduje. Dívenka se chudák malý strachy třese, zeptám se jí, co jí vlastně je. Tak co, milé dítě, neplač víc, usměj se raději. Tak co, milé dítě, svatojánek ti dá naději. La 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 la, svatojánek tě rád sebou zve. La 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 la, vidíš stříbrné světýlko mé. Já jsem střípek malé hvězdy, který spadl, na zemi se třpitím jako drahokam. Měla jsem ranaček o dobré víly, chránil mě, ale už ho nemám. Tak co, milé dítě, nechceš můj krásný svět navštívit? Tak co, milé dítě, stačí po mně teď jen vyslovit. Biribum, čiribum, biribum, malá se jako ty udělám. Biribum, čiribum, biribum, malá se jako ty udělám. Jsou v tom světě, který zná jen slunce svět,
a kam malý svatojánek přístup nemá, já jak hvězdy v noci mohu žít. Tak co, milé dítě, neplač víc, život ver vesele. Tak co, jen se zasměj, uvidíš, najdeš své přátelé. Nermuď se, dívenko rozmilá, pláčem nic nespravíš. Otři si slzy a nezoufej, vím, že se napravíš. A kdybys někdy v černou chvíli mou pomoc chtěla snad, věř svému příteli, stačí jen svatojánka zavolat. Neznám vás. O, ty jsi prostáku jeden. Však mě ještě poznáš. Hej, na slovíčko. Jak se vám neskradlo, kmotroliško? O, já že kradu. O, to je nápad. Já že kradu. Ovšem, kdo jiný? Samozřejmě, že vy. Běda, běda, taková hanba. Já, která se živím poctivou prací, to se mi ještě nestalo. Celý les mě přece zná. Já jsem vždycky živila poctivě. To je hanebnost, taková pomluva. O! To bych si vyprosila, takové obvinění. O! O! Každým dnem je život v lese těžší. Pan Havran ovšem ten nemusí krást. Jeho nafoukanost o tom svědčí. Ach, ale řeč mi, já nedám se zmást. Jen se klidně procházej jak hrabě. Ošidím tě, však to poznáš sám. O, tobě hlavu ukrást není problém. Co tě přivedlo až k nám? Hledám jednu hodnou vílu, aby mi vše odpustila. Pro své sobectví a zlobu raneček jsem ztratila. Snad mi kouzelný dar vrátí, abych mohla k dětem zpátky, abych zase měla radost, abych mohla šťastná být. Vyprávíš bajky? Vždyť je to lež. Kouzelný raneček to bych měla. A to mi věř? Aha, určitě já. A to je pádný argument. No je to tak, jak povídám. To všechno má je jen vina. Víla je z
věděl hned, co sen znamená. Kouzelný raneček, každý sen přečetl a každý náš sen vyplnil. Hleďme, je to velmi chytrá dívka. Neskazila by moji hru. Takovouhle liška potká zřídka. Tak to bude něco ku zdaru. Dívko rozmilá, ty se mi líbíš. Bydlet u mě můžeš celý rok. Napřed ovšem též mi něco slíbíš, že chceš klamat pikle kouty. Možná, že dnes, až usne les, pošlu tě krást, ale půjdeš sama. Cupity cup, dupity dup, potichu půjdeš pro svůj lup. Tak umíš krást? Tak umím krást. A umíš lhát? Tak umím lhát. A pomstu znáš, ta sladce chutná? Jde mistr se? To pravdu má? Tak snaž se dělat? Na tohle zná. Mé řemeslo má zlaté dno. Musím najít raneček a vílu. Tohle mi dvě hravě dokážem. Uvěř v moji šikovnost a sílu. Rozkoumáme spolu celou zem, já s tebou. Jen se musíš stále řídit radou, kterou ti vždy přeochotně dám. Ochráním tě před smůlou a zradou, na to přece rozum mám. Budeš krás? Budu krás. Budeš lhát? Budu lhát. Pikle kout, pochlebovat také? Možná, že dnes, cupity cup, až usne les, cupity dup, potichu půjdeš pro svůj lup. Tak přísahej, a za to já tě řemeslu chci učit svému. Teď slib mi dej. Teď slibí dá. A přísahej. A přísahá. Zda chceš se dobrou vůlí zaručit. Já chci. Záleží. Nevňátku přece každý věří. To je stará les, můj skvělý trik. Vidíš to? Myslíš, že jsem nemocná? Učím tě přec, nezapomeň. Umění svému to vzácná je věc. Soustřeď se jen, poslouchej. Liško, kam tolik spěcháš? Jenom se snaž a pamatuj, mé řemeslo má zlaté dno. Podívej se na žabáčka. Teď mi tak štičku, anebo ráčka. Stůj, tak děvenko, co je s tou sítí? Jsi můj dá. Jsi blázen snad? Máš divné napady, kde tak to ne? Bak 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 b
kvakvaka. Pozor, moši, zás je tu Danila, to rybářů ještě král. Co ten zás náš, to ty naděla, to jak živ svět nepoznal. Pane Havrane, já se vám klaním, z tónu vašich ach, jsem celá pryč. Věřte, že se s velkou úctou skláním a před tím hlasem hodným anděl. Sám Karúzo závistí by zblednul, vaše peří má tak božskou zář. Bez vás prostě celý svět by zhasnul, jak je krásná i vaše tvář. Slyšel jsi to? No jasná věc, určitě zas něco chystá. Klaní se mu, nikotí mu, převeze ho do zajista. Já zmámená jsem krásou tvou. Už dost takhle mluhá do očí. Slunce si mé, jdu za tebou. Já si ho rychle ochočí. Každý. Já zním jak zvon. Viděla jsi to? Tak tady máš mou lekci. Plyne z ní to poučení. Kde hlupák je, tam pochlebuj, toť rada k nezaplacení. Jak hloupý jsem, tak naletět, mě snad se právě smát rozum. Jsi prohnaná, jsi mazaná, však lid po fajce pozná tě, to věř. Konečně jsem po té túře doma. Jsem tak hladová a nemám nic. Kdo ví, zítra na lov půjdu znova. Snad najdu, kohoutka. Kdybych ovšem měla tolik štěstí, že kačenku potkala bych kdes. Spolkla bych ji bez váhání, kdyby pes zbouřil celou ves. Ten úděl můj těžký je dost, den co den chytrou být dá starost. Ten lehký krok a plavný skok,
to pružnost chce a stálý cvik. Mí dobrý čich a také sluch, znát všechny pasti, jež mi strojí. Ve střehu být vždy s úsměvem, jak únavné je, tak hleší. Už začal den, tak zažen jsem, do práce teď se schutí dáme. Ale vždyť já mám narozeniny. Má milá, to je marná řeč. Poběžíš tam, kam povídám, do mlýna k panu Danilovi. Až odejde, proklouzneš jen a ukradneš, co chtěla jsem. Tak běž, tak běž. Všichni jsem, nic mi šáku není platný, ať jdou tam a nebo sem, ať se ztratím, tam zachce se jim, já třeba je i v pekle objevím. Pak rozvinu laso svoje, do drápu je uchopím, bajo, bajo, já jsem ten pašák, ten, co myšičky nemá rád. Kolik pospíchám, málem nedýchám, nesu psaníčko vám. Co v něm je? Služebná si snad, to se pozerat, že mi uklidíš ten můj hrad. Snad uklízet bych mohla, i vařit bych uměla, a učit pravdu. To mi stačí, to u mě se nedělá. Víš, co mě zajímá? Co takhle mouku prosit, he? No, když mám říct pravdu. Teď nestarej se už o nic a domů mě vyprovod. La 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 la. Jsou se mne bojácní, jo se mě všichni mají strach. Já taky jsem macek zdatný, všech píši krnutý jsem vrah. Žádný hračičky já netrpím, a tak do práce hned se dej. Napřed na tuhle, potom na druhou. Ráda vykonám povinnost svou. Já pověstí svou se pyšním a řádím jak uragan. Kde koho pěstí já složím, když se nesklidí sám, hej! Tak řečí bylo dost, já na cestu se dám a pamatuj, co jsem ti radil, pracuj. Jsem okrasa všeho tvorstva, jsem Danila strašnej pán, co do všeho šlápne z postrat,
a není žádnej kmán. La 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 la. Pojď pilná, slyšíš? Poznám to. Když pat z domu vytáhne, tak
vyšší chor, má zkrátka pre, na stůlbu pěkně skočíme a pak zhodíme. Taurika tanteční jsem, tralala, rád trochu veselý vám. A tak ty dívenko, prosím jen, buď s námi veselá. Říkají mi Veronika, bývala jsem hodná dívka, bloudím lesem, marně hledám ranaček svůj kouzaný. Cože to je? Je to záza, který pouze jednou získáš. Tak napověz, proč si stýskáš, pověz o tom ranečku. Stačí chvíli spát a víčka mít zavřená a on pozná hned, co sen znamená. Plní každické psání tvé spolehlice, byl přítel i ochránce můj. Veroniko, půjdem spolu, třeba na sám konec světa. Možná raneček ten vzácný jednou přece najdeme. Ale s námi se teď raduj. A co když přijde kocou Danila? Tenhle pašák, Danila, jo, co pak ten nám udělá? Ale to je Danila, ten rošťák. Počkej, já už vím, co udělám. Já ho cítím nejmíň na 100 honů. Aha, omrknu to a jdu na jisto. Někdo nepozná nic na 5 metrů, jako tenhle Mephisto. Dupi dup, a cupi cup, já tiše popadnu svůj lup. Stojí ten slavný kocour, co z ničeho nemá strach. Je v pohybu jako motor, všech myší krutý je vrah. Jsem kocour Danila, co spráská každého, co z každého silné kraci vždy udělá. Já kocour jsem nepojázný a všechny srovnám rád. To doufám všem, je teď jasný. Pudru lehce
když nám kocourek brouzí po světě. Lidičky, to je zábava, na jiné hned jsme v planetě. Všechno vyhrává. Život je krásný jako poutí a mě nic nerboutí. Krásný jako poutí a mě nic nerboutí. Co říct? Co pak vám se k popře něco stalo? Hněváte se a já nevím nic. Ach, motro, je mi na mověru líto. Teď musíte jít s pravdou ven. Snad nestratil jste vínské síto? Vzala jste mi úlovek. Kdo by to řekl, že kradete? Že po cizím tak prahnete. Toť pustá lež, lež jako věž. Já nekradu. Plaťte náhradu. Ryb bylo moc. Snad ještě víc. Stačilo říct. Já nedám nic. Dal bych vám darem štiku. Ach, příteli, jak bláhový. Je nápad, že bych chtěla krás. Mít prostě chuť. To dobře vím. Stačilo prosit, jak se sluší. Dal bych vám ji. Štiku bych dal. Je mi to sice protivné. Já ale vím, kdo vám to vzal. Kdybyš mohla Veronika. Veronika? To o pomstu teď si říká, tak tedy půjdem do mlýna. Proč já? Proč já?
malý parabodě. Kdo by to řekl? Ahoj, Brahina. Kam se poděl ten tvůj bordel? Myši teď jsou na svobodě. Jenom nám to přej. Proč na útěch jste se dali? Je Danila přítel váš, to myšičky jistě znají, že nechovám žádnou zášť. Já celý myší rod chci chránit od všech slov a každé myši stále přeju dobro žen. A to ti máme snad věřit. Proč ne, já mám charakter. Ty ze všeho chceš jen těžit, jsi lhář jako vrah, si znám. Slitování se mnou měj, ach, příteli můj, slitování, umírám. Tak pomozte mu přec, to prohraná je věc, hej, všichni spolu na pomoc mu půjdeme, pane Kruše. Vždyť umře tu náhjen, ať umře ten pán, tak zachraňme ho, nech to Auriko. Jednou chvíli, pár slůvek promluvit chci s ním, tak pověz, jak odměníš mne pak. Slitování, slitování. Jak ti zkomírá ten hlásek. Slitování, slitování.
pověz, jak mne odměnit chceš. Jak tedy odvděčit se chceš? O, běda mi. Tak slovo dej a přísahej. Auriko, věř mi, věř. Tak slib, že dáš myší pokoj, že volnost jim budeš psát, že pomine všechen rozbroj. Jak rád ten slib chci ti dát. Já nikdy víc už vás nechci trápit, váš vyšší rod budu chránit od všech věd. Tak pamatuj, že jsi dal slovo a slyšel to myší svět. To pro mne je zákon svatý, jak rád já bych volný byl hned. Se nás oklamal, když v úzkých byl, no tak klidně všem myším své slovo dál. Jsem Danila Prima Kocour, s vámi já se nemazlím, jak uragan všechno smetu a v prach vás hned rozdrtím. A bez milosti hned já strstám myší svět. Opamatujte si, že vrah jsem váš. Já jsem vaše neštěstí strašné, to rád já sděluji vám. Já sám jako Kocour Danila, pán myší všech. Danila, a víš, co udělám? Já bez milosti vás všechny zničím. O, já zuřivý jsem jak pardal a silou lva překonám. Do mých drápů se dostal, má život už spočítán. S tebou udělám pěkně. Šmik. Šmik. Jen svítím nejhlubším spánkem. Jen spí, kotě, jen tvrdě spí. Jen tak
uniknu té psotě, jen spí, jenom tvrdě spí. Chci dát ti jen s Bohem
teď bez obav můžeš jít spát. Už spí každé ptáče, sladký spánek ti přeju i já. Kdo já? Ranaček můj. Buď jen trpělivá, sladké sny. Pak něco si přát a o něčem snít. Každý nápad váš uhodne, raneček můj, a všechno pak budete mít. Veroniko, Veroniko, tvému smutku už je konec. Raneček můj zas ti patří, vem si ho a šťastná buď. Do kroku, do skoku, ať se dá rychle každý z vás. Pohádek bylo dost, na tým máme čas. Raneček můj k nebi stoupá, na výlet tě vezme sebou. Ve své náruči tě houbá, ukonejší bolest tvou. Přišlo jaro k nám, zase kvete celý kraj. Všude kolem nás je ten opravdový ráj. Mladým patří celý svět, radujte se děti, jenom pro vás slunce svítí právě teď. Všude rozdávat smích, co si víc můžem přát, vždy o dálkách sníh a širý svět znát. Co si víc můžem přát a co víc můžem chtít, jen s věčným snem životem jít. Veroniko, Veroniko, odvahu i skromnost svoji zachovej si, milé dítě, šťastná budeš, uvidíš. Plní se ti každé přání, Veroniko, Veroniko, tobě patří slunce září.